Ty Vaďo, mělo by hezky, ale nic moc, ne, co? Hele, do toho si musíš jakoby vžít, jako je tady hezky, jsme v České republice, to je krásná země, krásný kraj. A my jsme na super akci. Tady chybějí šlapky. Ale... A tady jsou Ricanske Slapacky 2017. Šlapky? Tak to není jako žení, jako nejsmí říct šlapky. On nemyslel ženy, on myslel pedály, na kole. Pedály. Promiň. No, já budu mít totiž jako hosta Vlastislava Kabeláče Cihacka, s kterým si budeme o téhle akci povídat. Je to mimo jiný trialista, bike trialista výborný. Takže on na to vysvětlí, ten rozdíl mezi šlapkou a pedálem. No a já jsem sem pozval hosta, což jsou prostě divadelníci z divadelního spolku Tlampač a přivedou sebou golema a vyloženě se sem hodíme jako. Jo, já jsem pozvala Matěje Homola ze Zvohnov, protože mi se líbí, jak má ten jako hudba léčí a já bych chtěla něco léčit. Hele, nejdřív jdeme na program. Mají tady zupnou vatu? Vata. Bacha, hovno. Kde? Tvoje baba je hovno. Nazdar, my se vám dneska hlásíme z Ricanských Šlapaček 2017, tady s Vlastou Kabeláčem Čiháčkem. Čau Vlasto. Čau. Hele, tak co, jak bys to zhodnotil? Zhodnotil bych to tak, že ještě je svině. Ano, prší. Ale jinak jako pozitivně. Bavilo mě to a snad i ty lidi, co dorazili. Takže já jsem spokojený, sponzory asi úplně ne, ale nějak to. Já si myslím, že ten mediální výstup bude mít dobrý. No určitě, jste minimálně v driveu, takže to je skvělý, že jo? Ale ne, počkej, my musíme lidem vlastně říct, co se tady teda dělo. Proč šlapačky? Když já slyším tohle slovo, tak to ve mně evokuje vlastně trialový motorky. Jasně. Tohle vlastně akce, která vznikla někdy v 70. 80. letech. Podílel se na ní třeba můj děda a spousta lidí z Říčan a dělalo se tady mistrovství světa právě v motorkovém trialu. A my jsme chtěli jakoby nějakým způsobem tu tradici obnovit, ale protože ten motorkový trial je hodně v Čechách blokovaný, a samozřejmě by nám si nedovolili tady dělat závody, tak jsme šli tou cestou toho, co děláme, to znamená cyklotrialu, spojit to s cross country závodama, dětský závody, nějaký endurko trial, taková novinka. A vlastně jsme jako chtěli tuhle tradici postupně začít dostávat zpátky mezi lidi. A v podstatě teda ty teďka tady máš dva drezy, to znamená, že to by se něco povedlo, ty jsi vyjel nějaký mistrovství, nebo nějakého mistra, takže to bylo součástí tomu? Jo, součástí byly volné kategorie a vlastně v trialu jsme měli mistrovské kategorie, to znamená, já jsem vlastně vyhrál elitu horských kol, 26, a pak i jako neoficiální mistrovství republiky ve skocích, který normálně děláme formou rekordů, ale teď jsme to prostě pojali nějakým způsobem, takže tohle je neoficiální, tohle je oficiální. Vlastislav, takže vy jste znova nastavili vlastně tradici, nebo rádi byste. To znamená, co bude příští rok, máš už to teďka v hlavě, kam to chcete posouvat, vlastně teďka viděl jsi nějaké slabé stránky a víš, na čem zapracovat? Jo, určitě ta organizace nám jako vyhadovala ve spoustě věcí. Učili jsme se to, dá se říct, neviděli jsme kolik lidí, jak to bude náročný a podobně, takže si myslím, jsem trošku i rád, že dneska to bylo takový slabší na účast kvůli počasí. A příští rok to chceme rozšířit do další disciplíny, takže... No a počkej, slabší, jako měl jsi tady i nějaký Němce, že jo, a tak to nebylo jako špatný přece. Jezdecky to bylo dobrý, ale jakoby diváky, prostě my to chceme postavit hlavně pro ty diváky, aby to byla taková show. Takže ten příští rok bych rád, aby tady byl třeba parkour, taekwondo, tradiční sporty u nás, nějaká třeba motorková exibice. Takže opravdu jako i říčanský jako festiák, který bude založený na cyklistice? Přesně tak. A vlastně ten trial chce posunout trošku jinam, protože v současné době prostě není úplně dobrý podnebí v trialu, takže chceme udělat trošku nezávislé mistrovství republiky a případně to spojit třeba s nějakým mezinárodním závodem, protože ty kluci o to mají zájem. Dobrý podnebí, nebo
že není dobrý podnebí, ale třeba v Bicrossu se to pomalu zvedá, jak to máte s mladinou v trialu. Táhněte tam přes ty mladý kluky, protože třeba jakoby děláte dobrý jméno tomu, že ty prostě dlouhý léta, jsou to jména jako Šimůnek, Dressler, který pořád na těch kolech jsou a ukazují, co je na tom jako možný dělat a vychází to z trialu, to lidi asi baví, ne? Tam je problém v tom, že vlastně jakoby ty kluci, jako je Martin nebo Pepa, tak vlastně teď nemají tu mladinu, kterou by trénovali. A my jsme teď začali loni, dá se říct, takže tady máme nějakých třeba 50 lidí teď v klubu, takže rosteme, ale bohužel v Čechách se k vedení dostali lidi, kteří tomu trialu nerozumí a dělají to kvůli svým dětem. No. To je, si myslím, že největší chyba. Takže to vedení, které dřív bylo na jezdcích, který učovali pravidla, teď učují vlastně jakoby bafuňáři. A podle toho taky vypadá, takže já prakticky už ani nejezdím český závody a jezdím radši do Německa, že to je prostě mnohem lepší. Okay. Takže to bychom chtěli zmínit. Dobře, ale o trialu zase za chvíli, pustíme tam Beka a jeho písničku Wow, no a vy vydržte svých přijímačů. Zpátky tady s Vlastou, jsme v Říčanech, na Říčanských Šlapačkách, byla 17. Hele Vlasto, ale ty děláš víc akcí, stihnul si to letos uspořádat víc, anebo tohle vlastně ti zabralo opravdu tolik času, že už na ostatním projektu nebylo tolik času? Já normálně to ještě dělám vlastně s Leverem for Bikes, kde dělám taky doprovodný program a ještě nějaký dětský závody a k tomu právě ten klub. Ale přitom si to jsem hodil jako fintu do žita, protože se mi narodil syn, takže tohle je vlastně jako moje vrcholná záležitost a teď už si dám pauzu do konce roku a budeme trénovat děti a jezdit na závody. Stíháš ještě teda vlastní trénink, nebo spíš už jedeš na ty závody jenom tak jako oprášit to, co si nazbíral za roky a už je to spíš takový jenom jako, nechci říct hobby, ale že tam prostě jedeš s tím, co máš? Ne, v tom trialu, když si člověk chce udržet nějakou výkonnost, tak je problém, že se musí trénovat pořád. Takže jako samozřejmě teď jsem netrénoval, protože tady ta organizace a jak jsem tomu nerozuměl, tak jsem vlastně nevěděl, do čeho jdu. Takže ten trénink byl špatný, ale normálně se musí trénovat třeba 4x, 5x týdně, abych vlastně si tuhle výkonnost udržel. Takže tohle je spíš dozvuk toho, co třeba jsem měl před 3 týdnama jako za výkonnost. Aha. Takže teďka jdeš zpátky, jak vypadá vlastně tvůj teda takový běžný týden, když to řeknu. To není tvoje první děcko, ne? To už syn, nebo syn je první? Třetí? No. OK, takže ty máš 3 děti, máš ženu, máš barák, máš vlastně tým, který vedeš těch děcek. Jak to tohle polepíš? Tak skončím práci, že mám jakoby IT firmu grafiku, dělám s kolegou. No a pak jdu na trénink, takže naštěstí dělám home office, takže se sebeju, chytnu to kolo a jdu na 2-3 hodinky na kolo, pak nějaká fyzička, pak ten zbytek. Takže... Pak uspíš děti a... No, pak uspím sebe, a je šlost. Budou dětská jezdit? Já doufám, no. Malá ta jezdí na kole, na klasickém teďko malém úplně, že jí 6 let, ty ostatní ještě nevím. A jako nabídnu jim to jako variantu, ale nechci do ničeho znásilňovat nebo tak. No, ale co kdyby přišli domů a řekl, hele, táto, já chci být jako youtuber. Tak nějakou prdel. Ty budeš trialista, takže ta cesta je jasná. Já jako nějaký youtuber naštěstí už jako jsem potkal, že třeba 1 z 10, dejme tomu, no, ale prostě to je moderní doba, příští za 10 let to bude úplně jinak. Hele, vlastně, a co to je a nějaký alternativní styly ježdění? Jakože je tady nějaký enduro trial, že jo? A vlastně věci, které předvádí třeba Mick Askill, Fabio Widmer a tak, vypadá to hrozně hezky, jezdí se to na horských kolech, takový jako jezdivější. Láká ti to, nebo vlastně šlapeš tady do toho taky? Jo, tak my už pár let takový pořádáme, právě od té doby, co to začalo, tak děláme enduro trialové závody. Většinou jako všichni si myslí, že to je takový paskvil, ale pro nás je to vlastně jediná forma zábavy, jak se na tom celoberu zabavit pro ty trialisty, protože když pojedu normálně endurko, tak prostě šlapu a si přiznám, že to mě moc nebaví nějaký sjezdík maximálně, ale samozřejmě ten trialista nemá ty lety, který mají forkrosaři, že jo, že když se mohl třeba svíst se stávou nebo s někým takovým. Ale na druhou stranu zase my si užijeme tu techniku, takže pomalý věci, točivý, přejet nějakou překážku, prostě docela opravdu dělat ten mega skill. Ale prostě chtěli jsme tomu dát nějakou ještě formu, kde bychom se poměřovali. Nejenom točit nějaký videa, tak. Takže tohle to byl ten směr a myslím si, že ve světě už jako se to pomalu rozjíždí, ty si to hodně tlačej, protože samozřejmě díky tomu se trialista dostane ke sponzorům, který by normálně neměl. Takže já díky tomu mám třeba kolo od tracku a na to bych si nikdy jako trialista nesl.
No hele, tak já doufám, že se tady vidíme příští rok. Že to vyjde, že sponzoři teda budou jako trošku solidní. Budou muset. Samozřejmě, nám se tady líbilo, díky, že jste nás sledovali a příště přijďte osobně. Čau. Já vás vítám tady z Říčan z akce, která se jmenuje Ricanske Slapacky 2017. A tohle je Hannes Hermann. Hi mate. Hey, nice to meet you. Nice to meet you. In the sun. Tell me, Hannes, you are a German rider. Yep. And I guess that today this wasn't your first race in the Czech Republic. So can you describe Czech riders? Is it tough to ride among them? Yeah, I think it's always nice to be in Czech Republic for competitions. The events are always great, and I like the people because the riders are it's a really familiar feeling. When I come here, I know all the riders, and they're super cool. And yeah, it's always tough to ride against them, and the sections are great. Yeah. Nice to hear. And tell me something about you. You are like a national rider or much more international? No, I'm an international rider. I'm since 10 years now in the national team of Germany. So I'm competing all over the world. I'm taking part on the World Championships and European Championship, all the World Cups I'm riding. And you are riding under UCI? Yeah, under the UCI classement and yeah. Not BIU? No, not BIU. I'm riding Just only UCI. the UCI because this is for me the official format, and that's a cycling unit. Okay. So I guess that these days you are preparing for China, right? Of course, I'm preparing for the World Championship in China. And are you looking forward, like if you got something prepared for your riding? You know, what are your goals, like podium or not? I think it will be very difficult because there is a new format. They changed the rules a little bit, so nobody knows how the competition will be. But They changed the rules in which way? In which way that we have to go through arrows, and each arrow has different points. Like you have the most difficult obstacle is like 100 points, then a little bit less difficult, it's like 80 points, and then it's getting lower and lower, and you have to choose your way. Like that you collect points. It's not like in the past we have to avoid points. Now we collect points, and then you have to choose a smart way. So it's totally different. You don't know where you stand. Sounds like big changes. Yeah, it's a very big change for the sport, and it's the first time that there's really big prize money in trials. So that's amazing. Okay. You want to know how much it is? Tell me. It's like 10,000 for the first rider. 10,000 €10,000 euros or yeah. dollars? Euros. Just euros. Yeah, just euros, but it's euros. euros better than dollars. I forgot. Okay, let's play some music, and we will be here with you again after a few minutes. Jsme zpátky pořád s Hannesem tady na Ricanských Slapackách 2017. Hannes, tell me, you are riding just a 26-inch bike or wheels? Yeah, I'm only competing in 26-inch category. Okay, and what about the enduro lifestyle? Like nowadays, it's a big task in trials. Yeah. Do you also compete in this, or are you trying to do that? Yeah, especially tomorrow is my first enduro race in my career. Tomorrow? Yeah, it's tomorrow, close to my hometown. There is a race organized by Marco Hilsel. He's 6 times world champion in trials, and he's organizing a technical enduro race, so it's more technical. You have some obstacles like that box, for example, you have to go over with the enduro bike, and it's very challenging, and I think when the weather is like that, it's going to be super hard. Yeah, I think so. And is there some influencer that you got influence from, like, I don't know, Dominic Askill, like guys like Fabio Wimmer? They are, I don't know, they are pretty young, but still pretty good, and they are everywhere. They are so viral. Yeah, I think so. There's always an influence because you see all the YouTube videos and you check what's going on and what they are doing with especially with the downhill or enduro bikes. It's just crazy. It's really inspiring myself,
But anyway, I'm a professional trials rider, so I'm training on a real trials bike without seat and stuff. So that's something totally different instead of what is Danny McGaskill doing. Really? Like, it's not possible to be good in street riding and also in classical trials? I'm sure if Danny McGaskill, I don't want to tell too much, but if Danny McGaskill is competing on the World Championship, he's not going to be in the final, or because it's impossible. He has to really prepare himself for that competition, but I'm sure it's impossible for him to beat like Gilles Cousset or Czech. I mean, these are the top athletes actually in the sport, or like Kenny Belay, the Red Bull athlete. And it's a different sport, you know. And each of us is focusing on that sport and is training super hard. And so it's different. Yeah. Okay, tell me, how many races can you cover per year? Like, I think for me, the current calendar, it's like 30-35 competitions per season. Just in UCI trials? Yeah, in UCI trials, and that's what I'm... That's pretty much? Yeah, that's a lot, and if you see some shows, I'm doing a lot of show events, like demonstration on trials, on like exhibitions and stuff like that. And then plus I have work to do. I'm working in a company as an engineer, so I'm a diploma engineer in Germany. So I finished my studies half a year ago, and now I'm working, and I have a half-time job, and I'm still working on that, and so I always have to do something. It's never boring. I see. And tell me, your nickname is Herminator, right? Yeah, that's my nickname. Why that? Why? Because you are so indestructible, or what? Exactly, man. Exactly. I'm the Herminator. No, it's a name which came from I think it was a commentator in France on a competition, because like 6 or 7 years ago I was one of the strongest riders. You know, I'm looking very massive and big arms and stuff. And when I ride to an obstacle, I was like, come on, I gotta destroy this obstacle, you know. And then one commentator in the final, he just said, oh yeah, look, he's the Herminator, you know. And since then I got this name, and I put it on my jersey, and that's super funny, and all the people, they know. I saw the graphic on your car. Yeah. Like you got your face, half Terminator, it's here on my jacket as well. I can show you. Okay. You see? That's the Herminator. And it's just a funny thing, but it's good because people keep in mind, and you need always something that it's easy to have in mind. But it's just a nickname. So Herminator, it was nice to have a chat with you. Oh, it was nice for me, man. So see you maybe next year. Yeah, maybe, of course. Okay. See you. Ciao. Vy se mějte pěkně a zase příští neděli. Ciao.